Patriku, my se setkáváme společně na gala večeru Octagon, tak jak si zatím užíváš atmosféru? Teď jsem přijel, takže ještě si moc neužívám, ale asi za chvíli budu. Včera jste byl nicméně taky a rozhodlo se o tvém nadcházejícím soupeři, tak co na to říkáš? Počítal jsem s tím, čekal jsem to a těším se na to. Nová motivace, svěží vítr do mých tréninkových plachet. Jak bude probíhat příprava, protože zároveň je trošku léto a to často svádí k takovému klidnějšímu režimu. Tak já v nějakém tréninku jsem, chtěl jsem to mít volnější, ale už mám chuť jako makat naplno, no, takže spousta věcí teď půjde stranou a už se začnu zaměřovat na tvrdou přípravu. Je v plánu nějaká aspoň dovolená zasloužená s rodinou? Ne, až po zápase, teď maximálně nějaký prodloužený víkend někde tady po Čechách a pak na zimu si zase odpočnout z tohohle tlaku a tréninku, co budou. Ty jsi se nedávno střetl s Carlosem Mémolou a on se posléze nechal slyšet, že hodlá ukončit svoji kariéru. Tak co ty na této rozhodnutí říkáš? To je čistě jeho rozhodnutí, tak myslím si, že už se tam směřuje. Dneska má soupeře, který je v třetí stovce žebříčku, někdo, kdo nesáhne na jeho úroveň, tak už to tam asi směřuje a je to čistě jeho rozhodnutí. Já vím, že z tvé strany přišla přes samozřejmě na jeho soupeře narážka, takže... Jo, tak to já myslím, že to celá komunita česká zápasníků vidí. Je to vlastně největší favorit, má proti sobě největšího outsidera z celého turnaje a tam byli kluci, kteří nastoupili dva dny předem na short notice do zápasu, takže to něco vypovídá. Poslední otázka na závěr, na jaký dnešní zápas se těšíš nejvíc? Rozhodně na Keita Sanikidze, hlavní zápas a to bude velký špatný pro někoho.